Prahu v posledním týdnu zaplavilo nebývalé množství sněhu, které způsobilo nemalé dopravní komplikace. My v Metrobusu jsme ale tak vynalézaví, že vám novinky přivážíme i tak. Ačkoliv je silniční i železniční doprava oproti té lyžařské nespolehlivá, stále jsou do ní investovány nemalé finanční prostředky. V blízké budoucnosti to pozná okolí stanic Vltavská a Praha Bubny. V rámci úpra se počítá s vybudováním druhého výstupu ze stanice metra, který bude ústit do nově vznikající obytné čtvrti Bubny Zátory a zároveň má být přímo propojen s podchodem železniční zastávky Praha Bubny. S jejíž modernizací se počítá v rámci projektu Železnice na letiště a do Kladna. Posledním plánem je pak přemístění tramvajových zastávek Vltavská blíže k železniční trati a budoucí zastávce Praha Bubny. V Praze tak vznikne další moderní terminál mezi příměstskou a městskou dopravou a zároveň se veřejná doprava přiblíží řadě nových cestujících. Dopravní podnik hlavního města Prahy vybral vítěze zakázky na dodávku 14 elektrobusů. Stala se jim firma Škoda Electric se svými elektrobusy Škoda e-City. Jedná se o standardní 12-metrové elektrobusy, které budou plně nízkopodlažní a mají kapacitu nějakých 69 osob. To je o nějakých 47 cestujících méně než stejně dlouhý SOR NB12. Cena celé zakázky je přibližně 207 milionů korun. V přepočtu tak jeden elektrobus dopravní podnik vyšel na necelých 15 milionů. První vůz by měl do Prahy dorazit letos v prosinci, 13 zbývajících pak začátkem příštího roku. Výrobce poskytuje záruční dobu na vozidlo 67 měsíců a na trakční akumulátor až 85 měsíců. Přičemž po celou tuto dobu musí být elektrobus schopen dosáhnout deklarovaného dojezdu, což je 100 km v běžném městském provozu, včetně použití klimatizace nebo topení. Po ústecké redukci spojů a středočeském zvyšování jízdného se s omezením přidal i Plzeňský kraj. Ten ovšem na nic nečekal a rovnou začal natvrdo škrtat. V drtivé většině případů se jedná o zrušení spojů, které jeli například v souběhu s vlakem, jinde měly spoje podle krajského organizátora dopravy minimální využití a zanikla také řada přímých spojení. Dále byly zavedeny spoje na objednání. Takový autobus vyjede pouze v případě, že se o něj cestující zavolá, napíše přes internetový formulář nebo řekne řidiči nějakého jiného spoje. Objednávku jde přitom učinit nejdříve 48 hodin a nejpozději 30 minut před odjezdem autobusu z výchozí zastávky. Celkově se omezení dotkla vyšších stovek spojů, přičemž výrazně zkráceno nebo přímo zrušeno jich bylo asi 140. Nejedná se přitom zdaleka o poslední omezení. Začátkem března by se totiž mělo přistoupit i k redukci mezikrajských linek. Do Prahy se na jaře letošního roku podívá rychlovlak ICE4 německých drah. Stane se tak na pozvání správy železnic v rámci Evropského roku železnice. Bohužel jsme se zatím nedozvěděli konkrétní datum návštěvy. Naposledy Prahu navštívila v 90. letech na Masarykově nádraží jednotka ICE1. Společnost Isuzu zveřejnila vizualizace svého minibusu Novo City Life v provedení pro pražskou integrovanou dopravu. První autobusy jsou již na montážní lince a tak bychom je v Praze mohli vidět velmi brzy. Jedná se o vozidlo dlouhé necelých 8 metrů, které je převážně nízkopodlažní a i přes své malé rozměry disponuje kapacitou 25 sedících a 35 stojících cestujících, což je jen o 9 cestujících míň než na začátku expresu zmiňované 12-metrové elektrobusy. Určitě se tak jedná o vozidlo s vysokým potenciálem. Pražský dopravní podnik spustil testování nové aplikace Pozor tramvaj, která má uživatele upozornit pokaždé, když se k němu nějaká tramvaj dostane na méně než 100 metrů. Speciálním vysílacím zařízením je v tuto chvíli vybaveno 97 tramvají, jezdících převážně na linkách 9, 11 a 22. To, jestli má tato aplikace vůbec nějaký smysl a jestli je rozumné utrácet za něco takového jistě nemalé množství peněz, když všude slyšíme, že je dopravu potřeba omezovat, je ovšem na pováženou. Stále nám pokračuje měsíční výluka v Chodkově ulici, kde tramvaje nejezdí po trati přes Jelení příkop a na Praze 6 tak máme možnost potkat hned 3 výlukové linky na jednou. Tento víkend pak proběhne výluka metra C mezi stanicemi Florence a Ládví. V rámci tohoto omezení vyjede náhradní tramvajová linka XC ze sídliště Ďáblice přes Kobylisy, Holešovice na Florence a tam se přečísluje na druhou náhradní linku 24, která bude mezi Florencí a Kobylisy mimořádně v provozu i o víkendu. Tyto tramvaje budou ovšem víc než dvakrát pomalejší než metro a také ještě doplní posílená linka 140 mezi Palmovkou, Letňany a Fričovickou. To bylo z dnešního Expressu vše. Sledujte nás na sociálních sítích a nezapomeňte, že za 2 týdny je tu další nálož novinek z Expressu. A já s mojí náhradní lyžařskou dopravou jedu pro své první cestující.
Yeah.